Strana 53, cvičení 2. Přečteme si zadání, doplňte správné jednotky. Tak tohle bez té tabulky neudělám. To si pomohu tou tabulkou, ta je šikovná. Tak, 2000 gramů, to jsem tady. Mám to převést, aha, ale na co? No to musím zjistit. Ale jsou toho jenom dvě. To znamená, že něco je tisíckrát větší, žu, až sem kilogramy. Takže to budou dva 2 kg. Tak, 6 kg jsem tady, a něčeho je 6 čili to je daleko menší jednotky, tisíckrát menší jednotky. No, tak to je zase zpátky, to jsou gramy. 500 dekagramů, to jsem tady, a 5. Takže to takhle by to bylo 50, takhle by to bylo 100 krát. Jo, takže je to jednotka, která je 100 krát větší. Vidělíme stem 5, tak to jsou zase ty kologramy. No, tohle je opravdu náročné na uvažování. Tak víte co? Zauvažujte nad tím Bčkem a zkuste si to sami. Chvíli přerušte video a za chvíli si ho zase puste. Tak jdeme kontrolovat. Jdeme kontrolovat kilogramy, gramy, kilogramy. Tak, metrické centy, těch je 90, a něčeho 9000 je víc, čili to je menší jednotka. Tak tady jsou kilogramy. Dekagramy, 10 krát je víc, takže tohle musí být 10x méně, to, je, to jsou gramy. 7000 gramů rovná se 7 kilogramů. Tak, no a víte co? Tady to poslední, Zkuste úplně, úplně sami, bez pomoci tabulky a na chvíli si přerušte video, abyste mohli pořádně přemýšlet. Tak máme. Tak, jak jste to vyřešili? Dáme tam to řešení. Pomůžeme si ještě tou tabulkou. Tak, 4000 gramů rovná se 4 kg. Tak, násobíme tisíce, vlastně dělíme tisícem, je to menší jednotka na větší. 9 kg tady, zase zpátky na gramy, takže 9000 gramů. 80 dekagramů rovná se, to je 10 krát větší jednotka než gramy, to se rovná 800 gramů. Měli jste tak já si myslím, že když se naučíte používat tuhle tabulku, tak budete velice dobře převádět základní jednotky hmotnosti.